Baťova legendární Elektra se na jeden den vrátila do Otrokovic. Na řece Moravě a Baťově kanálu byla oficiálně zahájena plavební sezona. A Otrokovice si připomněly 72 let od osvobození města a konce druhé světové války. Dobrý den, vítám vás u zpravodajství televize Otrokovice. 80 let na den přesně trvalo, než se do Otrokovic vrátila legendární Elektra. Letadlo, se kterým Jan Antonín Baťa absolvoval úspěšnou obchodní cestu okolo světa. A na přílet stříbrné krásky, kterou dokázali nadšence rekonstruovat z původního Baťova stroje, se přišli na otrokovické letiště podívat tisíce lidí. Baťova Elektra přistála na otrokovickém letišti přesně podle letového plánu, tedy okolo 11. hodiny dopoledne. Po zarolování do parkovací pozice piloti vystoupili a uspořádali provizorní tiskovou konferenci a hned na začátku ukázali novinářům jeden vzácný artefakt. Tuhle trikoloru měl pilot letadla OKCTB Jan Šerhant na svém saku 1. května 1937. Co dodat? Se na ně přesně napsané. Let kolem světa. Protože je to 80 let starý nápis, tak už toho moc není známo, ale let kolem světa 6.1.1937 až 1.5.1937, což je přesně před 80 lety. Skutečný význam Baťovy cesty okolo světa vyniká také v kontextu s rekordy věhlasné Amélie Earhartové, která jako první žena přeletěla v roce 1928 Atlantik. Je třeba říct, že je to rok, kdy se stejným typem letadla letěla kolem světa Amélie Earhartová. To znamená, tohle letadlo v té době představovalo absolutní vrchol v letecké technice. A Jan Antonín Baťa ho zakoupil původně v jednom kusu, později přibyl další, tohle je vlastně druhý kousek. No a co se podařilo, je třeba říct, že to byla obchodní cesta. To znamená, pro něj se hlavně podařilo přivést spoustu nových kontraktů. Pro české letectví je to možná jeden z největších prvorepublikových počinů. Přestože byla Elektra ve své době na vrcholu technické kvality, dnes si na její řízení musí piloti trochu zvykat. Z pohledu nás, jakožto profesionálních pilotů, takže máme nějaké srovnání, je to trošičku obtížnější, ale zase se nepospíchalo tolik v té době. To znamená, ten čas hrál trošku jinou roli, než hraje dnes. Čili rychlosti jsou pomalejší, tomu odpovídá délka přistání. Létá se tak do 3 kilometrů, protože kabina je nepřetlakovaná, čili není tam výbava kyslíková pro to, aby to bylo komfortní pro posádku a cestující. Ještě před příletem Elektry její piloti podrobně zkoumali podmínky na otrokovickém letišti. To je totiž oproti původnímu zkrácené o stovky metrů. Trošičku jsme se zabývali tou představou, jak se nám podaří přistát na letišti, které má 650 metrů a před válkou mělo 1100. Naštěstí to letadlo skutečně už Baťa tehdy asi vybral s výhledem na to, že tu bude přistávat i za 80 let, takže bez problémů. Baťova Elektra, jak jsme už zmínili, byla ve své době na technickém vrcholu. K tomu patřilo i vnitřní vybavení a luxusní interiér. V dnešní době se to asi nedá srovnat, protože stav kabina není dostatečně vysoká, takže se tam člověk musí opravdu schýbat. Ale jako nic lepšího nebylo. Počítejte se mnou, 1937, 80 let od toho, kdy přiletěl zpátky a ten vlastně design je od 3 roky starší. Takže 1935, to je prostě dávnověk letectví a kluci to neříkali, ale mají tady v podstatě už zaděláno na standardní jakoby přístroj vybavení, respektive ovládání a to prostě člověk žasne, protože ta historie dala zapravdu tomu výběru té konstrukci. To letadlo, když se dostávalo prostě řekněme do stádia, když se uvažovalo, že bude to znovu létat, tak prostě zásadní věc byla, odevřem to a podíváme se, co se tam stalo za těch 80 let, nebo 77, nebo 73 správně, to trvalo 7 let. Tak ta konstrukce vydržela prostě nás kompletně a prostě letalo léta podle všech standardů, takže jinak by vám ho nepovolili do toho pustit. Jo. A ještě prostě nás k Baťovi, jo. Já jsem se s tím projektem potkal úplně na začátku. Já jsem prostě byl naprosto neposkorněný. Co to, kdo to byl Baťa? A říkal jsem si, co ty zlíňáci blbnou o nějakým tady prostě člověku, který měl nějaký vize. A pak jsem si to začal prostě studovat.
A v podstatě jsem do toho zavlekl i ty Američany, kteří na tom letadle dělali. A končilo to tím, že oni věděli, že to byl Baťa. V hangáru byl Baťova jakoby obrázek a několik jeho citátů. A říkali, už víme, proč se nám nechtěli říct, čí to bylo letadlo, protože bychom vám naučtovali daleko víc za ty práce. To letadlo je historicky cenný. Ten kus toho železa, nebo hliníkový ingotu, to není nic v porovnání s tím, co to znamená. A ta zmiňovaná Amelia Earhart, jo, ta ženská se honila za nějakýma rekordama a skončila v Pacifiku. Jo. A v tichosti Jan Antonín Baťa o 20 let přeběh dobu a jezdil a prodával boty, kupoval kůže a kaučuk. To prostě není možný prostě nevidět, co ten člověk měl prostě v hlavě. To prostě neuvěřitelné. Takže tady gratuluju, že se tady narodil poblíž teda. Baťova cesta okolo světa letadlem Elektra měla však i svoje úskalí. Přes oceány muselo letadlo parníkem a v Chicagu dokonce havarovalo. Tam Baťa koupil na vlas stejný letoun, se kterým se pak vrátil zpět do vlasti. Je potřeba zmínit, že to letadlo nelítalo přes ani Tichý, ani Atlantický oceán. Vždycky se to v nějakém přístavu rozebralo a jeřáben naložilo na palubu nějakého zaoceánského parníku. My odhadujeme, že ty úseky, a viděli jsme ty originální letecký zápisníky těch pilotů, tak ty úseky měly 2,5 hodiny, 3 hodiny maximálně. My při tom přiletu z Ameriky sem jsme dělali 3-hodinové úseky, což je právě to, co nám umožnila kapacita nádrží nevybavení přídavnými, na rozdíl od Amelie Earhartové. A zrovna teď při tom hodinu a půl trvajícím letu sem z Prahy při velký turbulenci jsme si říkali, jak jsme to mohli vydržet, když jsme denně udělali 3 hodinové úseky. Ale úkol zněl jasně. Přistání Elektry se zúčastnili i zástupci Baťovy rodiny. Důkaz toho, že vás to všechny zajímá, je ten počet lidí, který tady dneska vidím. To je úžasné. Jsem za to moc rád. A já teď předám slovo paní Monice, ona vás taky pozdraví, pokusíme se to přeložit. Uvidíme, jestli se nám to tady společně podaří. Snad ano. Prosím. Ladies and gentlemen, this is a huge pleasure for the Baťa family to be present today and I'd like to thank you for the invitation. So I'm here with my nephew, Thomas Baťa, and with my sister Rosemary, really representing the Baťa family. And there's one thing that's very close in our hearts has always been aviation. And already in the 1920s, my grandfather would use aviation as a business tool to travel the world. And it gives us such pleasure to be standing here 80 years ago to the day, May 1st, 1937, and to see the Electra having gone around the world once again, standing so majestically in the airfield right here. Thank you, Monica. It will be very difficult. To... V každém případě jsou moc rádi, že tady mohli při této příležitosti být. Jak se sestrou Rosemary, tak s bratrancem, Synovec, se synovcem Tomášem. Říkala také, že Tomáš Baťa byl v podstatě člověk, který do Zlína a do Otrokovic přivedl aviatiku, nebo tedy letectví, které se tady rozvíjelo. Jsou tomu strany a použili ho jako jedni z prvních na světě pro obchod. A to je, myslím, na tomto nejdůležitější, co na letectví tady ve Zlíně a v Otrokovicích můžeme sledovat. The star of the day is the airplane. But I would like to congratulate the Kaczuwicy brothers and the pilots for such a superb job. Have a wonderful time. Thank you. Hvězdou dneska je samozřejmě letadlo, ale chci taky poděkovat obou pilotům, bratrům Lukačovičům, z nich jeden je pilot, a dalším, kteří přiletěli společně s nimi a o Elektru se vlastně postarali od jeho počátku. Elektra přiletěla do Otrokovic po 80 letech a přivítali davy otrokovických fandů letectví, a to nejenom z Otrokovic, ale i z okolních obcí. Podle mého odhadu je tady zhruba 2,5–3 tisíce lidí, kteří jsou naprosto spokojeni, protože měli ještě možnost zhlédnout nejenom letadlo, ale někteří se mohli jít podívat do interiéru.
Zároveň tady byla ukázka letecké akrobacie nejvyššího stupně, nejvyšší kvality, takže prostě ten program je uchvatný a vidím hodně pozitivního hlasu právě od našich občanů. Já jsem strašně rád, že ta akce klapla, že nám vyšlo počasí, protože víme, že minulý týden moc hezky nebylo. Návštěvnost byla obrovská, to mě strašně potěšilo, bylo tady spousta návštěvníků. Bylo tady zajímavé vystoupení pana Šonky. Já chci poděkovat z Intercraftu a i Leteckému muzeu Točná, protože ti jsou vlastníci tohoto nádherného stroje. A já si jenom přeji, aby nebyl tady naposled. Samozřejmě ta akce asi nelze každý rok zopakovat, ale myslím si, že při těch výročí, prostě, když by to stala tradice, kdyby na 5. 10. výročí vždycky přiletěla, tak prostě to bude to připomínkat Baťovi doby batismu, jo, je to nádherné, je to vlastně pro celé tady to okolí, je to opravdu symbolem, toto letadlo. Já jsem strašně rád, že to počasí vyšlo a děkuju všem, kteří na tom spolupracovali, protože ta akce byla náročná na zajištění bezpečnosti a poděkování patří všem, kteří na tomto podíleli a těmto jim ještě jednou vyjadřuju díky. Na otrokovickém letišti ještě zůstaneme. V následujícím příspěvku vám totiž ukážeme exhibici mistra Evropy a vicemistra světa v letecké akrobacii Martina Šonky. A pozor, slabším povahám by se mohla trochu zatočit hlava. Thank you.
Součástí oslav příletu Elektry do Otrokovic byla výstava S Baťou do oblak, která představila počátky a rozvoj leteckého průmyslu právě pod značkou Baťa. Výstavu S Baťou vzhůru do oblak si přišli prohlédnout tisíce lidí. Poutavá expozice byla navíc doplněna dvěma velkoformátovými televizory. V rámci vernisáže se také uskutečnil křest nové knihy autora Jana Hermana Baťa létal z Otrokovic, která pojednává o 8 významných obchodních cestách světového ševce. Jednak jsem rodákem z Otrokovic, jednak mě zajímá historie a pod ruky se mi vlastně dostávala spousta zajímavých informací, třeba to, že v Otrokovicích vlastně původně byly dvě letiště, první bylo na Baťově a poté se přesunulo sem, takhle na Kučovaniny. No a impuls byl to, že letectví a doprava je vlastně zajímavá i pro dnešní dobu a tady to baťovské létání, těch 8 cest, co jsem zpracoval v té publikaci, tak přináší spoustu zajímavých informací, které již třeba byly zapomenuty, anebo jsem o nich nevěděl. První květen je už řadu let spojen s odemykáním Baťova kanálu. Ale i když byla přes víkend hladina řeky Moravy vysoko nad průměrem, nakonec se akce v otrokovickém přístavišti přece jen konala. A konala se také díky otrokovickým hasičům, kteří přístaviště vyčistili od nánosů naplaveného bahna. U přístaviště se pak sešly desítky lidí, kterým zahájení slavnosti zpříjemnili otrokovické mažoretky. Každým rokem a dlouhodobě tady otevíráme vodu a plavební sezonu. Dnes je to trošinku jinak, protože bohužel loďka nemůže přijet vzhledem k tomu, že je vysoký stav řeky Moravy. Navíc tam, kde je loď Morava, která měla přijet, zaparkována, tak spadl stranou, takže bohužel okolnosti nám nepřáli. Nicméně my jsme z naší strany udělali všechno pro to, aby to proběhlo. Technické služby ve spolupráci s hasiči připravili vlastně tady tento prostor a bohužel nám to letos nevyšlo. Nicméně špatný začátek, dobrý konec, takže těch akcí, které pořádáme celodenně, je hodně. Já si myslím, že už to zlé si vybrala, takže dej nám svatý pokoj a buď na nás hodná. Děkujeme panu starostovi za odemčení řeky Moravy a zahájení plavební sezóny. 3. května uplynulo 72 let od osvobození Otrokovic sovětskými a rumunskými vojsky. Konec okupace a fašismu připomněl u pomníku padlých v centru města pietní akt. Ke slavnostnímu aktu u pomníku válečných hrdinů přijal pozvání ataše generálního konzulátu Ruské federace v Brně Artjom Indičenko. Dalšími hosty byli senátor parlamentu České republiky Patrik Kunčar, místopředseda poslanecké sněmovny parlamentu České republiky Radek Vondráček, poslanec parlamentu České republiky Antonín Seďa a starostové okolních obcí. Pietního aktu se zúčastnili také desítky občanů z řad veřejnosti. Dnes jsme uctili památku těch, kteří před 72 lety přišli o život, a to nejenom vojáci samozřejmě, ale také občany našeho města. Já jsem rád, že jakoby toto setkání se stává, nebo se dostává úplně do jiných dimenzí, protože v minulosti to bylo tak, že se v podstatě tady položili věnec zástupci vedení města a pár úředníků, a dnes, když se rozhlednete, tak to má úplně jiný ráz, a jsem rád, že se nám podařilo to posunout dál, protože ti, kteří položili život za svobodu, tak si to opravdu zaslouží. Malými předškoláky se to hemžilo v základní škole Tomáše Garrigua Masaryka. V doprovodu rodičů tam totiž děti přišly k zápisu do prvních tříd. Některé trochu nesměle, jiné zase s odhodláním a dokonce i se znalostmi čtení a počtů. Kačia, strašně těžká věc. Kdybych to dala takhle k sobě, myslíš, že byste dokázala přečíst dohromady? Mo A. Mo A a dohromady?
Ne, výborně. Základní škola TG Masaryka je letos poslední z otrokovických škol, kde se konal zápis do prvních tříd. Z dostupných výsledků tak lze vyvodit, že v září nastoupí do školy méně žáků než v tomto školním roce. Zvolili jsme úplně poslední termín, který je možný, protože jsme nechali ještě rodiče rozmyslet, tak aby opravdu skutečně přišli ti, co chtějí dát děti do školy a aby měli i čas si rozmyslet, jestli budou mít odklad nebo ne. Počítáme, že do naší školy přijde zhruba se zapsat mezi 45 a 50 žáky. A takže předpokládám, že snad budou dvě třídy, i když musím přiznat, že teďka jsem trošku v rozpacích, protože to, co zákonodárce chtěl, že se zmenší počet odkladů, tím, že se dá zápis do pozdních měsíců, nebo do pozdějších měsíců, v našem případě třeba až do konce dubna, tak jsou tři hodiny, máme zapsáno 31 dětí a už teď víme, že je 8 odkladů. Což si myslím, že nevím, jestli je to dobrý trend, špatný trend, nevím, uvidíme, jak se to bude dál vyvíjet. Co se týče naší školy dál, tak určitě nabízíme standardní výuku v první třídě i v dalších třídách. A uvidíme, jaké děti nám přijdou. Čekáme, že jenom výborné. Pravidelné výroční setkání otrokovických seniorů se uskutečnilo v Otrokovické besedě. Členové všech tří klubů důchodců i hosté z okolních obcí si v rámci programu užili například vystoupení dětí ze základní umělecké školy. A já smíchem umírám, kdo si mě kárá, páni, já nenabírám, neboť pára. Je to vlastně každoroční pravidelné setkávání, kdy se všechno tyto tři kluby sejdou pohromadě. Je tady nějaký program, takže já jsem rád, že se takhle opravdu scházíme. Je to i vlastně důkaz toho, že město opravdu podporuje ty aktivity seniorů. Je to vlastně jedna z mnoha aktivit města, které směruje vlastně ke svým občanům, to znamená v tomto případě seniori, tak stejně tak město podporuje ty různé dětské činnosti, to znamená různé soutěže a například, jestli můžu zmínit, příští ten nás právě čekají Vyšegrádské hry. Tak seniori už mě nepřekvapují svými aktivitami, protože už jsem si docela zvykl. Nicméně skoro bych řekl, že to ani na zvyknutí není, protože prostě to portfolio akcí, které oni v průběhu roku jsou schopni absolvovat, je mimořádné a obdivuhodné. Takže z mého pohledu zase poděkuji všem, kteří se hlavně zasloužili o plánování a výběr těchto akcí, protože vždycky na těchto akcích je velké množství seniorů a samozřejmě tím dávají najevo, že to stojí o ten program, takže velké poděkování hlavně těm, kteří se zasloužili teda o tyto akce, že je prostě nabízejí seniorům a oni na to slyší a rádi vždycky přijdou. Magickou horu K2 představil ve svých fotografiích v městské galerii cestovatel a přírodovědec Petr Jan Jurečka. Druhou největší horu světa fotografoval při své poslední výpravě do Pakistánu. Výstavu si můžete prohlédnout až do konce května. Mladý nadšenec si pro návštěvníky galerie připravil i přednášku. Ještě předtím ale prozradil několik zajímavostí naší televizi. To úplně není jako normální výstava, je to vlastně taková horolezecká výstava, ale jako horolezecká. Je to prostě K2. K2 Pakistán, loni létě jsme byli s Klárou Kolouchovou, jedinou Češkou, která kdy stanula na Everestu. No vlastně jsou by dvě, to jedno. Každopádně tak jsou fotky, které zahrnují celou tu expedici. A zajímavý na nich je, ale že to není normální tisk jako na papír, ale je to všechno tisknutý na plátno. Takže ta výstava vlastně se sroluje a my jsme s ní byli v New Yorku, tam měla vlastně úplnou jako repremiéru a po vernisáži v New Yorku pak měla premiéru ve Zlíně a teďka je tady. A všechno může cestovat vlakem nebo letadlama jako příruční zavazadlo, takže taková skládací výstava.
Jak vznikaly jednotlivé fotografie? No tak cvakal jsem spoušť, že? A tím to vlastně bylo. Ne, je to kombinace různých technik, ale většina je normálně jako cvak z ruky, protože v tom lezeckém terénu není úplně možný dělat tak nějaký kouzla, ale pár fotek se tak kouzlí. Když už je večer a všichni spějí, tak třeba tam noční fotky jsou prostě ze stativu a vymazlený, prostě fakt jakože speciálním nočním foťákem na noční oblohu takovou, jakou my nemáme. Je vůbec náročné fotografovat v takové nadmořské výšce v těch podmínkách? Tak já bych řekl, že tý nadmořský výšce hlavně jako náročný přežít. To focení už jako když už tam deček dýchá a rozkouká se, tak to už focení, když už máte jakoby naučený, tak to jako už není tak velký rozdíl. Spíš se tam dostat a vůbec se zorientovat a vůbec se pohybovat, to je nejhorší. Zažil jste při fotografování nebo respektive i při těch výpravách nějaké nebezpečné situace? Tak ono těch nebezpečných situací tam je vícero, ale ono se o nich zase tak nemluví. Je pravda, že chybilo velmi málo a všichni tam zemřeli. Já teda ne, naštěstí jsem nebyl v tom místě, kde jsem mohl zemřít, ale třeba fotil jsem tam sám pod svahem, pod takovým krásným slavným svahem pod K2 a jsem jako česenu v pilíře, jsem se na ní koukal, bylo to krásný a říkal jsem si, tady by to mohlo spadnout a ono to fakt spadlo, ale naštěstí, až jsem byl na cestě domů, to je 3 dny potom vlastně, nebo 4 dny potom a tady bych tam byl, tak to je jasný. A poslední reportáží jsme se z Himalájí dostali opět zpátky do Otrokovic. Na závěr mám pro vás jednu zajímavou pozvánku. Ve středu 17. května se v Otrokovické besedě uskuteční krásný koncert 3 generací. Tak se přijďte podívat. Na viděnou.